Vítej do dalšího videa, tentokrát je tam video z naší nové hry Idle Supermarket. A každopádně, co chci říct, tak to, že už hry nebudou prostě vydávat každý den, kvůli tomu, že prostě já už to budu mít podle sebe, jako jsem to vždycky měl dřív. Prostě se zpátky to budeme dělat takhle. Ale každopádně, ta mafie mi pořád nejde zase tu misi udělat, tak bude další díl za strašně dlouhou dobu, nebo už vůbec nebude. Budu se snažit to upravit. Každopádně, tady budeme, tady to něco, já nevím, jestli jsem natáčel, teď já myslím, že jsem natáčel takový ten Lidl, simulátor Lidlu, a není to reklama, OK. Prostě tak se jmenovala fakt ta hra a vím, že jsem ji hrál, takže by byla zase špatná, ale tady to by mělo být lepší a ne, nemám nějak, neplatí mě idle tady za to, aby prostě natáčel ty jejich hry, protože mě to baví, ale není to placený, OK? Teď nějak chtějí účty. Já to asi teď radši stopnu. Takže už to jde. Zase běží, každopádně nevím, jestli to každopádně bude nějak spustit. To já už to natáčím docela dlouho a pořád se to ještě jenom loadinguje. A každopádně by to mělo být přímo v neděli. A já to natáčím v neděli. Ale jinak, lidi, můžu vám doporučit si udělat takový recept, za který taky nejsem placený, ale většina z vás asi taky slaví Velikonoce jako já, tak vám doporučuju, teď já přesně jsem zapomněl jméno toho stromu, ale že to nemusíte to plíst prostě jenom z vrby, to, aha. No, prostě to, pomlásku. Já neumím anglicky, dej nějaký přemačkám. Vypadá to na nějaký video. Hop. Každopádně při většina videí pak příště budu stichat. A pokud ještě příště nějaký budou, tak u nich budu radši sticha. Je to platit až od teď. Já to už není vlastně vidím, sorry. Každopádně. Takhle nějak zatím vypadá nějak náš ten krám. A má 60 dolarů za minutu, což není úplně asi moc, protože jsme na začátku. Nevím, jaký to bude. Já nevím, co to je, jestli to jsou dolary, nevím. Takže já dám nejvíc, kde jdu do toho produktu. Ale každopádně z téhle hry bych chtěl každopádně natáčet celou sérii. Takže proto je prostě tady ta hra vypadá hodně dobře. A víte, proč já si nenechám platit u her za prvé. Můžu prostě vždycky z té hry odejít, tačet novou a za druhé jenom chci říct to, že prostě chci třeba říct o téhle hře, že je špatná a zase o nějaký, že je dobrá, tak abyste si jako nemysleli, že jo, takže už máme tady dvě pokladny a co je tohle? Nějaký auto? S penězma, tak to se nám hodí. A každopádně ty cutscény asi tady možná budou, možná ne. No máme se. Ty píšu, ne. Každopádně kde to bylo, teď ta mise nová. Blíz.
upgrade produkt. Takže tam upgradenout produkt. Jak se to teď dělalo? Nějak tady. To je ono, upgrade produkt. Na nový level. Hop, to už za chvilku budeme mít. Pane, já se kouknu, jak dlouho natáčíme. Skoro 6 minut už natáčíme. Každopádně se... No, no, končuji. Se prosím, no. Každopádně je to teď hodně zalagovaný, ale to nás tak nezajímá jako to, že? Tento k... Hop, má novou surovinu. A mise je kompletní, takže tady jsou pak mise. A ty asi budeme hodně plnit, protože se nám to asi vyplatí. Produkt for... Produkt... 5 diamantů. Nějaký produkt bychom měli mít na level 20. Já teď ale nevím, jaký produkt. Tak... To nevím. Každopádně jo, tady to ještě pokračuje. A jde tady nějak kupovat. Nakupovat. Shop funguje jenom takhle, no tak... Tak to tím pádem... Vlastně ten market nemají dobře udělaný. Ale ano, my můžeme kupovat nový ty budovy. Jo, to je za 2000 Bček. Nejspíš asi bilionů, se můžeme koupit tohle. Tohle. Za kolik nevím. Profit. Jo, takže tady nám to neukáže z toho důvodu. Že nám to prostě hold neukáže, no to je jedno. Každopádně my máme koupeno i tady tu první zónu. Jo, to je ono. A my pak můžeme mít tuhle areu a ta vypadá hodně dobře. A za minutu už máš 400, což je docela dost. A každopádně tady tu hru budu natáčet asi docela dostkrát, protože mě hodně baví. To bude jedna z takových her, kterou budu natáčet hodněkrát. A tady parkoviště bychom mohli upgradenout, myslíte? Hop. Teď... Aha, tak to bylo ono. Hop. Jdeme na další mesi. Collect the money from pit truck. 1, 2, 3, 4. Je, sorry, 4 prostě, chápete. To je jediný, co jsem, co... Ne, já jsem se toho naučil víc v Londýně, ale... prostě víte, jako. Každopádně ještě musíme jednoho. Nějak se zatím koukneme tady na naše zákazníky. Ne, ještě nic nepřijíždí. Každopádně tady ta hra mě hodně baví. Mě samostatně baví ty tykony, ale my teď hodně hrajeme zoo a takovýhle, tak já vždycky jsem rád za něco novýho, vždycky. Každopádně... Já se jdu kouknout teď. Jo, máme další trak. Takže teď nám stačí jenom si peníze. A hotovo, protože tady máme další misi. A upgrade. Jo, každopádně se vám jinak chci říct, takže se kouknu na čas. A podle času tady to by mohla už být poslední misi, co teď asi uděláme. A hop. Hotovo. Hop.
No tak jo, tak si dáme ještě jednu. Build bakery in supermarket. To jsou bakery. To jsou bakery. Bakery... Nevím, to si pak někdy dám překladat, protože tohle bude každopádně všechno pro toto video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud ne, potěšilo by vás to, tak dislike. Pokud se vám líbilo a jste tady nový, tak odběr. A tohle bylo oficiálně vše a do příštího videa. Čau. Čau.